Krásný sváteční den, vážení přátelé, a pojďme se dneska zamyslet nad tím, co se vlastně slaví. Svatý Václav, patron české země a člověk, který byl mnohými režimy buď to perzekuován, anebo naopak vyzdvihován a používal se podle toho, jak se to komu hodilo. Já nepůjdu nějak hluboko do minulosti a rozhodně tady dnes nechci přednášet z dějepisu, od toho jsou jiní daleko erudovanější lidé, než jsem já, ale protože jde o jeden z nejdůležitějších znaků české státnosti a jde o národnostní hrdost, tak je dobré něco málo připomenout. Hlavně během protektorátu byl svatý Václav zneužit okupačními silami k tomu, aby vyzdvihoval to právo na prostor zemí koruny české Germánům. Dávali se ocenění a to napříč celou společností, takzvaná svatováclavská orlice, ta měla různé třídy, stupně a jeden z držitelů byl třeba Vlasta Burian, který teda dlouho odmítal převzetí, ale nakonec si jít musel. Ale to není to, že bych ho chtěl nějakým způsobem tímto nálepkovat. Jenom říkám to, že protektorátní vláda a protektorátní moc Třetí říše zneužila svatého Václava, patrona české země, k tomu, aby ospravedlnila germanizaci zemí koruny české. Tak to jenom takhle krátce. To samé pak v opačném gardu udělali komunisté po 48. a jakoby nebyl svatý Václav, protože použili právě to, že během protektorátu to byla vyzdvihovaná osoba. A tady vidíte, jak se to všechno mění, režimy odcházejí, ale stálice zůstává a já bych byl rád, abychom si svatého Václava připomněli právě to podstatné a to jádro toho, proč se o něm tolik mluví, a to, že to je patron zemí koruny české. A u toho bych byl rád, kdyby zůstal. Pod svatým Václavem se často scházíme, ať z radosti nebo z nutnosti, na Václavské náměstí a prožívají se tam také první rande, také rozlučky, rozchody. Musím říct, že kdyby mohla socha svatého Václava vyprávět, tak bychom se asi hodně divili. Určitě každý z vás si někdy řekl, sejdeme se pod Vocasem, což říkají hlavně Pražané, ale je to poměrně rozšířený výraz. Já si na to vždycky vzpomenu, když jsem měl svá první vysokoškolská studia právě v Praze, tak jsme se často scházeli pod Vocasem, když jsme se potřebovali sejít a určit si místo. Úplně si na to teď vybavuju. Takže, přátelé, oslavujme tento svátek jako českou státnost a hrdost. A ta hrdost je hrozně podstatná věc, protože to, co se nám teď děje, tak to je, že nás chtějí připravit a o ztrátu identity, abychom byli číslo. Abychom byli bezpohlavní, abychom měli číslo, abychom nerozlišovali na muž a žena, abychom nestavili rodinu na první místo a nechávali děti si vybrat pohlaví, abychom nabourali tradiční hodnoty křesťanství, judaismu a dalších náboženství, které jsou pro nás ve střední Evropě důležité, ač teda Češi, Moravané a Slezané jsou víceméně ateisty, tak ale stojí na křesťanských a židovských základech, to je prostě fakt. A o tohle to všechno
nás chtějí unifikovaně připravit. A je to jasně řízená věc z Bruselu a z dalších institucí, jako je Aspen Institut, jako je mezinárodní globalistické hnutí, řekněme, protože oni nechtějí, abychom byli Češi, Moravané a Slezané. Oni chtějí, abychom byli Evropané, když už teda něco, a abychom ztratili identitu. Jakmile ztratíme identitu, tak ztratíme jakýkoliv zájem o to, abychom mohli bojovat. Protože za čísla se bojuje dost blbě. Když to za Vaška, za Markétu, za Honzu, za Ludmilu a podobně, už se bojuje o něco lépe. Takže vážení přátelé, já vám přeji, abychom se všichni ve zdraví potkávali, abychom nakonec vyhráli tento na první pohled marný boj s větrnými mlýny a abychom nestratili naší hrdost a naší identitu. Krásný den, přátelé.